Ahoj, já jsem Johnny. Ahoj, já jsem Patino. A společně vás vítáme u dalšího dílu naší série Jak na Ultimate Team. Dneska nás bude čekat stavba týmu. Přesně, dneska si postavím svůj první tým v Ultimate Teamu a vy budete u toho. Jdeme na to. Tak jo, už se nacházíme v základním menu Ultimate Teamu a jak jsme již zmiňovali, dneska se budeme zaměřovat na to, jak postavit tým. Jelikož Patrik bude stavět svůj první Ultimate Team, tak si ho nejdřív bude stavět v koncepčních mužstvech, což je vlastně mod, kdy si můžete ty hráče vybrat úplně jakkoliv, nemusíte je mít ještě v Ultimate Teamu a dobře se tak dají vyzkoušet vlastně plánování sestav a tak podobně. Najde se tam úplně jednoduše, dáme mužstva a zde vidíme nabídku koncepční mužstva, tak to jednoduše zvolíme a vytvoříme nový koncept. Budování vašeho týmu v Ultimate Teamu vám nabízí mnoho možností. Pokud si rádi hrajete se sestavama, hrajete rádi manažery a tak podobně, tak tenhle mod je přímo pro vás, protože tady máte opravdu velkou škálu možností typu formací a vlastně toho, jak sestavit celý ten tým. V Ultimate Teamu je super, že můžete poskládat tým z jakýchkoliv lig, vlastně stačí jenom trošku přemýšlet a skládat to dle národností, klubů a tak podobně. Dají se stavět hybridy, nemusíte stavět jenom jednu ligu. Vaším jakoby základním úkolem by mělo být to, že byste měli chtít dosáhnout souhry celkového týmu na 100. Asi nejzásadnější věc, která vám ovlivní váš tým, je asi určitě formace. A pozor, při jejich vybírání dbejte na to, aby formace seděla vašemu hernímu stylu. Jedna z nejoblíbenějších formací je 4-3-3, tak bych ti Patriku doporučil na začátek a teď ti předám ovladač a pojď si postavit svůj první Ultimate Team. Dobře. Tak Patriku, formaci změníš tak, že zmáčkneš tlačítko L2 a následně vybíráš mezi formacemi. Můžeš je projet, pokud by se ti třeba líbila i jiná, ale je to hlavně o tom, která ti pak bude sedět ve hře, takže si musíš odzkoušet všechny a potom si teprve určíš asi, která bude tvá nejoblíbenější. Tak teď tu mám formaci 4-3-3 a chtěl bych souhru 100. Johnny, jak na to? Patriku, je to úplně jednoduchý. Pár základních pravidel v Ultimate Teamu, nebo respektive bodů, který by ti měli pomoct k souhře 100. První bod, nebo první pravidlo, no spíš ten bod, je to, že hráč by měl sedět na své pozici. Vidíš, že vlastně pod každou kartičkou je napsaná pozice, LO, levý obránce, SO, střední obránce, naopak třeba LK, levý křídelník, hrotový útočník a tak podobně. To si myslím, že asi chápeš. No a jde o to ještě taky, aby ten hráč měl svoji vlastní souhru. Úplně jednoduchý pravidlo v Ultimate Teamu, když má s někým červenou čáru, musí mít s někým zelenou. Samozřejmě je zde i výjimka a to je takzvaný hyperlink, to je zelená čára, ovšem spojuje hráče ze stejného klubu i se stejnou národností. U takového hráče si můžeš dovolit dvě červené čáry a stejně bude mít plnou souhru. Tak jo Johnny, děkuju za rady a já se pokusím postavit svůj první tým. Tak co Johnny, co říkáš na můj první tým? Tak Patino, musím tě pochválit, je vidět, že jsi vzal rady k srdci, vidíme, že tam máš jednu červenou čáru, kterou si nahradil dokonce hned třema zelenýma, takže tady se souhrou nebude problém, pak vidíme oranžové čáry, což znamená, že hráči mají stejnou ligu nebo stejnou národnost a celkově máš souhru 100. Už jenom přidej trenéra, trenér ti zlepšuje podle jeho národnosti, to znamená, když budeš mít třeba Španěla, tak ti zlepší souhru každého španělského hráče. A navíc, když budeš mít třeba Španěla ze španělské ligy, tak ti zlepší souhru ještě u hráčů ze španělské ligy. Tak jo, když jsi takhle postavil tým, vidíš, že ti to dalo souhru 100, tak teď už ti nezbývá nic jiného, než ty hráče nakoupit. Můžeš to udělat dvěmi způsoby, a to buď to tak, že na toho hráče klikneš, a dáš tady hledat na přestupovém trhu. Tady ti to najde ty hráče a můžeš se zhruba zorientovat, kolik tak stojí. Nicméně doporučuji vyhledávat hráče rovnou na přestupovém trhu a zadat si tam cenu. Tady vidíš, že ten hráč stojí okolo 7-6 tisíc dokonce, tak teďkon si dáš zpět přestupy a dáš přestupový trh. Zde dáš jméno hráče, tady ho dokonce už máme, a dole dáš maximální cenu, dáš tam zhruba těch 6 tisíc, tak a nejdi dáš trojúhelníčkem hledat a najde ti toho hráče do 6 tisíc, vidíš, že jich je tady hodně, když to budeš listovat dál, vidíš, že to je dokonce k mání za 5 500, což znamená, že ještě půjdeš cenou dolů, dáš zase zpátky, tak
zkusíš třeba 5300, protože si viděl, že za 5,5 se ještě neprodal, což znamená, že tam budou i levnější hráči. Dáš vyhledat a vidíš, že tady máš dva. Takhle se dá ušetřit dost mincí, protože tady vidíš hráče dokonce za 5000, ale musíš už mít rychlý a hbitý prsty, jinak bude někdo rychlejší. Tak, když už máte tým hotovej, teď je jenom na vás, jak se vám s ním bude ve hře dařit. Samozřejmě, když nebudete spokojeni, můžete měnit ať už jednotlivce v týmu, nebo rovnou celý squad. Jenom bych upozornil, že čím častěji změníte tým, tím samozřejmě přicházíte o víc coinů, protože nám EA Sports bere daně za prodej hráčů, a tak potom se změnou týmu opatrně, musíte to promyslet, jestli opravdu se vám s tím nedaří natolik, abyste ho změnili celý, anebo třeba bude stačit upravit jenom například hrotový útočník. Ale nebojte se, mince se dají v Ultimate týmu i dost dobře vydělat a o tom si povíme v dalším díle. My vám děkujeme s Patinem za sledování, doufám, že se vám díl líbil, pokud jo, určitě ho hodnotíte. A těšíme se na vás u dalšího dílu, kde si ukážeme, jak vydělat mince Ultimate týmu. Díky moc a ahoj. Ahoj.